Vážení a milí návštěvníci Linholeckých slavností, asi nikdo z vás nečekal, že se dnes stanete svědky události, kterou hned tak nikde neuvidíte. Dnes totiž shlédnete souboj dvou šlechticů a jejich doprovodu. Markvart z Wartenberka. Pan Petr Sekerka ze Sečic je udatný válečník, známý zejména na Řeždecku. A nyní mi dovolte, abych přivítal vzácnou návštěvu. Vážení, královna vdova Eliška Pomozanská s doprovodem! Večer při společném hodování se dva z nich dostali do sporu. Pan z Wartenberka a pan ze Sečic. Dokonce to došlo až tak daleko, že začali hřinčet zbraněmi. Může mi někdo z vás vysvětlit, co se tu děje? Právě jsem se modlil za úspěch našeho tažení, když jsem uslyšel řinčení zbraní. A já chci vědět, proč tu spolu bojujete. Ovšem, jak jsem se teď dozvěděl o pana Zerzavé, váš spor je o rytířskou šest. A to mění podmínky, neboť takové spory se musí řešit rychle, aby nepřerostly ve spory rodové. Myslím, že nikdo nemůže zpochybnit vítězství pana z Wartenberka. A tímto bych považoval váš spor za uzavřený. Pan Zetečic bojoval čestně a statečně. Už nemá proti němu žádného sporu. To je slavo rytíře. Takže pánové, připravte se, zaprovodíte mě a její milost královnu do tábora, aby všichni viděli, že mezi vámi již není žádného sporu. Následujte nás. Viděli jste vystoupení šermířské a divadelní skupiny Torax.